to jdeme poskládat dohromady, ale nejdříve jedna věc, které jsi si všiml, že tady na procesoru není vůbec nic dalšího. Vůbec. Tak jdeme na to. Ach jo, tak teďka by mě fakt vážně zajímalo, proč to nefunguje. OK, to asi není, co jsem hledal. Tak jsem teda napsal do obchodu, co tomu vůbec je. Mi odepsali, že jestli s tím mám nějaký problém, ať mi vyplním formulář, pošlu to zpátky, jinak, že je tam prostě nainstalovaný starší systém, který není kompatibilní s touto novou kartou, což teda oni vidí sami poprvé, jak tady vám ukážu ten přepis. Takže to znamená, že jste potom museli takhle na stránku raspberrypi.org, což je web tohoto produktu, tohoto počítače, dal jsem stahování neboli downloads a zde jsem si mohl vybrat, že bych si rovnou stáhl operační systém, nebo právě to, co jsem spíše chtěl, ten Noobs. Já jsem si to rozklikl a jak vidíte, celý ten Noobs, což je pro nové uživatele zjednodušené rozhraní, u kterého si můžete potom vybrat operační systém a zabírá to si 2,4 GB, případně 40 MB. A jak vidíte, jde si stáhnout třeba i přímo nějaký obrazový soubor. Přímo pro Raspberry Pi OS, kdybyste si nechtěli třeba vybírat při prvním spuštění. Což asi úplně stačí. Ale potřebujete potom taky připojení na internet, když si stáhnete tu menší verzi, když si potom chcete něco dalšího stáhnout. Tak jsem to stáhl, rozbalil a přesunul na naformátovanou kartu, kterou jsem teda mezi tím jak strčil do počítače přes USB čtečku karty. A zkusil jsem zapojit potom Raspberry Pi s touto novou kartou, ta novou uvozovka. A samozřejmě jediné, co jsem potom viděl, bylo takový barevný obrázek. A pak jsem zjistil, čím to je, protože dal jsem konektor HDMI do toho vzdálenějšího a při spuštění byste to měli dávat do toho, který je blíže napájení. A tady z toho už je ukázka podařeného spuštění, kdy už teda konečně vidím obraz. A jde vidět, můžete si vybrat třeba více operačních systémů. Tady je třeba Raspbian, je tady LibreELEC. A vpravo podle ikonky poznáte, jestli je to přímo nainstalované v systému, teda v tom Noobu, nebo si to musíte stáhnout nejdříve z internetu, ten daný operační systém. Takže teď je něco, teď vyberu třeba Raspberry Pi OS, dám instalovat. Ano, potvrdím, že se smaží všechno na kartě, rozumím. A probíhá samotná instalace, jak jde vidět. Raspbian OS je založený na Linuxu, Debian, tak snad tam dáme někdy ještě Windows do budoucna, nebojte. Tady se koukám, že se dá vybrat jazyk. Je tady slovenština, ale není tady čeština. A tak to je jazyk toho Noobsu, jazyk operačního systému ještě budeme nastavovat v budoucnu. A tady je ukázka už po nainstalování, tak to jdeme restartovat zařízení, dáme OK a jdeme do systému Raspberry OS poprvé. Tak jsme tady v systému Raspberry OS, tady máme
uvítací okénko, ale zkusím nejdříve změnit rozlišení, protože mám tady výstup ve 4K a to opravdu asi nechci. Mám menší monitor. Protože to dělám přes záznamovou kartu, tento výstup, která je 4K. Tak, povedlo se mi změnit rozlišení, tak jdeme dál, si přečteme. Vítejte v Raspberry Pi desktopu, můžete pokračovat, dobře, vybereme stát, odtud jsme, kde máme Českou republiku. Jo, Slovensko tady je, to zaručeně. Rolujeme, zkusím. Česká republika jako poslední, výborně. Jazyk, nejde změnit čeština, časová zóna, Praha. Tady máme na výběr si použít anglický jazyk nebo americkou klávesnici. Teďka se nastavuje lokace a vytvořte heslo. Asi bych si to nechtěl zrovna teďka zaheslovat. Teďka to hledá, co tady bylo? Že plocha by měla zabírat celou obrazovku, ale tak tady zaškrtnu, že to teda nezabírá, protože tady mám černé okraje. Pokračovat, dále si můžu vybrat Wi-Fi, na kterou se chci připojit. V této chvíli asi nebudu vybírat nic. Tak dám skip, tady můžu přeskočit. Tady je update softwaru, neboli na novou verzi. No. A můžu asi čekat, než se to stáhne z internetu. Nejnovější verze. Takže se mi stáhly aktualizace nejnovější. A teďka mi to hlásí, že na to, aby se ty změny projevily, že mám restartovat zařízení. Super. Tak jdeme na tom. Takže jsme nyní na ploše, jak jde vidět. Zmizely nám okraje. Se podíváme, co tady máme za předinstalované programy. Celý balík LibreOffice. Zkusím zapnout Writer. A pustím hudbu a zkusím ukázat nějaké další programy. Třeba zapnu potom tabulky, zapnu internetový prohlížeč, jak funguje a zkusím zapnout nějaké video. A asi mi i došly nápady, co s tím dělat dál, nebo co ukázat takhle na video. Kdybyste měli nějaké nápady, návrhy, co byste chtěli vidět z tohle Raspberry Pi, tak mi dejte vědět třeba dolů do komentářů. Protože vůbec nic dalšího mě v této chvíli nenapadá. Všechny teď čeká velmi náročný podzim a zima. A ještě teď je čas, co jen macerovat ve tmě ve vodě, kterou pak i z šípky už jen ohřejeme. Ale nenecháme projít varem. Scedíme, opět ale ne přes kovový cedník a popijeme celý den. myši. To je moje ruka. To je celá jedna strana. To možná někteří nebudou vidět, ale Raspberry je malina. Takže de facto si tady hrajeme s malinou a to je ten